hiç de bir yerden sonra bir ağacı deseş. Neyse, sen olsun. Hilo olsun sen. Kastım sen olsun. Kresin kanka. Ço. Kastım sen olsun. Kipi. Neyse, pari. Kom yere en mil erdendir benim. Tak na ne, ne koukaj. Já na ně nekoukám, oni za mnou prostě jdou. Někdo píče, zem. No píš, moc se zabije. Jedna bych dostala za zrak. Co? Jedna bych jo, ale to je. Jo. Au, kousl mi drak. Proč si givé šutry? Proč? Tak, ještě jaká nemá věc. Znovu na hýzmoj. A jak tam budeme dávat ty postele? Tady, podívej, takhle se. Kudy? Zniš tohle, tady. Oha. A jak je chceš dát jako na ten? Pojď sem. Ještě jaká co vyží. Jak je na tom tvůj artwork? To bych tak založil. Je dobře, je v pohodě. Pojď sem ty retardé! Dostal jsem tu prý nápad. A to? To jmenuje Game Mode Creative. A teď mě už nasral. Elytra? Ne. Retientička? Jeho stihne smrt. Idiota. Co ne? Zniš to, to bůh. Já jsem mu počkal. Čekej. Já mu dal poškození. Já počkám až ten... To je NT kanon? Jo. Ještě trošku trefit a přistane.
Myslíš, že to bude fungovat? Doufám. Takže teďka najednou odpalíš celý mechanismus. Tomu bych se nedivil. Tohle funguje jak má. Ne, nefunguje. Co to udělalo? Tak. Tak, takhle. Fuck you. Kulomet stavím. Ne, to... Co? Tohle nevyšlo. No to sežral? Ne. Ještě ne. Půjdem na něj, no ní jeho metodou. Go. A čo je nejlepší způsob, jak dostat lízající ještěrku? To se to stalo! Ach, Minecraft. Ui! Hello. No. Takže tudle. Já ho radši sestřelím, Lula, to ručně. Ne, čekej. Nech to. Podívej se, kolik mu chybí. Málo, počkáme, až si tam konečně sedne. A teď někam nevystřelí. Letí na nás! Ne! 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 Ty vole, zatrefil. Vždyť to bylo tak domyslně udělaný. Pojď, kolik máš životu. Vidím. Čekej, čekej. Idiot. Tohle byl tak extrémně nezáživnej boss fight. Pojď si na to nahoru, pojď si nahoru. Pojď se, ber si vajíčko. Já ho zničil.